ale protože jsi mi sympatická, udělám něco, co bych normálně neudělala. Já si kousnu do jablíčka a tak ti dokážu, že je jablko šťavnaté, sladoučké, ale hlavně neotravné. Pozdě je vše předčasné, krajina pustá, touha jak tráva rostete. Jak bylo dřív. O nocích si čtu o smyslu života, dvě děti sní ve vedlejším pokoji. A po celé zemi se objevují její barvy, její obraz až na pokraj času. Žádný jazyk, žádná řeč, žádný hlas, který lze uslyšet.